primitivové divoši barbaři. Jak ještě nazýváme své dávné předky? Třeba ty, kteří žili v jeskyních. Pravda, neměli letadla, počítače, mobily. Nepotřebovali je. Možná ale měli cosi jiného, za co bychom my dnes byli vděční. Hluboké ticho jeskyních prostor rezonovalo s hlubokým niterným klidem jejich obyvatel. Neměli v sobě tisíce přání, plitkých a ukoptěných myšlenek a požadavků, jejichž otroky jsme se stali my. Nebyla v této prostotě vznešenost? A čemu v sobě my dnes můžeme říkat vznešenost? Postmodernímu marazmu? Snobským stavbám či autům, která často už svým vzhledem dávají najevo aroganci? Jeskyní lidé se stupovali do svých příbytků pod zem, tak jako klidný a soustředěný člověk hledá spočinutí a hlubinu bezpečí v tichu svého nitra. V podzemních prostorách zažíhali ohně. I jiskření lásky či modlitby se rozněcuje v tichých jeskyních nitra. Jeskyní člověk zabíjel jen pro obživu a to ještě ducha mrtvého zvířete odprosil. Nemělo by nám i toto něco říci? Do jeskyní se vracet nebudeme, ale do prostorů vnitřní svobody i řádu, prostoty i vznešenosti, křehkosti i mohutné hymničnosti se můžeme ladit. Představme si utrmáceného a třeba i zraněného dávného člověka, který uléhá na své lůžko mezi krápníky a průzračnými jezírky a léčí se bylinkami. František z Asízy řekl, že kdo má čisté svědomí, vyspí se dobře i na kameni. Výdáme-li v jeskyních krápníkové útvary, mohou na nás působit svým miliony let vyvíjeným tvarováním jako tiší svědci věčnosti. Podobný pocit či tušení věčného pohybu vývoje, jaké vzbuzují krápníky, pro nás zdánlivě statické, přesto však v průběhu věků měnící své tvary, v nás mohou vyvolávat i věční poutníci země, lidstvo samo. V obojím působí jakási hymničnost odvěkého zakořenění země i lidstva v božím kosmu.